No, šel bych ty tady to. Tady nic není vidět. Nejde, no. A šel bych to autority, ale pane, tam 50 milionů lidí. A vy když umřete, tak jste zombík a můžete dál zabíjet normálně lidi, dokud vás někdo zabije. Máte 100 hápek. To je v arenách, hej, ale. Ne. To nemůže být v arenách, to je v arenách, tak ne. Jo, prejsť i v arenách si zombíkem. Ne. To uvidíme, potřebujem to máš. To nemůže být true, tam může, já zkusím se ale schválně pojít. V arenách to není? A, okej. Ale že to by nemohlo být v arenách. To totiž řešil save na streamu, nebo co? A máš ale jenom 100 HP, ne? Tam je henchman, nebo co to je? Týpek, určitě. To není týpek. Já vím. Není to týpek. Není. Co to bylo? Já nevím, on nic neměl. Ještě jeden, ne? Jo, to jsou henchmeni s těma. To jsou henchmeni s dýňou na hlavě. Aha. A jo? O, ok, nohle, že tapek. Co uděláš? To je zombík. A vidíte, teďka se z něho stane duch. A teď nevím kam padá, ale. Vem si koště. Já beru. Vem si koště, nezazum. Tohle by mělo fungovat jako to, jako ten glider, to surfera. Čau mončo. Čekaj, schválně otestu. Jo, funguje to tak, no. Akorát se prostě jako štěchy. Čím tohle možná zombík? Ty malý kokoti skurvený nuly zasraný vyjebaný, co by si zabil po tom, ale jsi za nohy a... Hej, v klidu! No, a co ti řekli? BOOM! Neříkali to už minule. Jo, oni posílali ty tady, ten zjistil, že tady je dobrá rychlost a já říkám, že to jenom, ale... Yes! A technik, a ten technik mi, tak protože technik ti volá, že jo, technik je... Takže to nevřeší. Vstupu od smlouvy a... Už je tady. Čili, týpek se spavnul. Bum. Jak funguje odstoupy od smlouvy? Půl rakety. GG's bro. Competitive integrity. Neum. A je to normálně tady i v arénu. Zase funguje glider. To co udělalo? Je! Yeah. To jsou normálně hráči, to se stane, když křípneš. Jako fire. Jo. Když jak v Call of Duty. To co, jo a by the way, ty zombíci můžou žrát loot a z toho jakoby se healujou. A pak z nich asi ten loot dropne. Takže koukejte, co měli. Týpek sežral kartu, vole. Ve Starku. Oh, jo, co ti jebe. To máš jako koště prostě, na kterém žlitra, je to taky normální. Nevím, to doufám, že je v arenách, jakoby no. Bude, no. Kde je ten zombík? Nevím. Tak se zombíci tě dávají. The fuck am I watching? Takže když umřeš třeba ve Star, jako normálně v aréně, tak jsi taky zombík. V aréně nevím. Počkej, boosté. No. Když zajebeš zombíka, máš kill. Jo. Nevím. Kamo, to můžeš dropnout, vole, 100 killovku. Reálně, jo, no. Reálně, jakože, jest... No, ty... Já nevím, já jsem nedělal, jestli se přidávají killy. Jestli jo, tak můžeš, no. No tak jakoby koukni se, tak ono ti to přidalo killy, myslím. Tam, máš kolik si zabil duchů a ukáže ti to kill. Ne, ty duchové pod mapou jsou podle mě, co je okolik, že je zombíku. Díky bohu. Ale tak to koště tam bude, že jo, arena. Kámo, ale... Čili sick to koště, kámo. Já no. A ty to přijde jako normální glider, chápeš? No to přijde. Tak jo, to je surf, že jo, a pak to přijde. A jo. To co je, kámo? Si koupím, jestli to přidají. Já mám editovat. Ale mi to vystavit tyhle glidery. Jo, to koště je nice jak svině. Čau Marku. Koště je sick jak svině.
Okay. Na ně mám nervy, to autučuju se. Máš zkouš předale. Co máš v paketlo, nebo co? No večer, že jo. Babi jako by třeba klesla o 11, tady mají 20 na... Nemám matro, kámo. Je! To co mi dal? Pičo. Dobrý, měl matrák na sráno. Takže to bude na trase od dodavatele signálu. Okej, okay, bro, někam zajímá teď auto. Kam? Může to umřít, pičo. Kam to co je? To je hrozný. Já jen tweetnul, že jsou prý... To, že si můžeš... Kamo... Tady vidím teďka. Napravo, dobrý, už vidím. Kamo, to je mega, to prostě v publiku každýho replaceneš na první, já to nechápu. Prostě všichni sekají a všichni mají útůčko, vole. Aha. Tak, spadne na mě nebo na ten typek? Tady je rift, o tom ani nevím. Kamo, jsem radši do arény dali už... Zombík, jak skáče. Můžu to zrušit, díky. Tak vyskočil z auta zomboň, ty vole. Kamo, dílej a na ty. Ne! Blí. Ok, kde je zombík? Počít pustit kuči pak je, he? Ne. Kamo, máš stejně riftnout do prdele, já to jebu legit. Ok, dva tajce a tři duchové, musíme najít. No, že to tady bude docela hard, jakoby, no. Když vidím... A! A to je zombie, kurva, ale... Jedno, jdu tam. Tady jsou. Ty kokos, jak jsou spolu, ne? Nežerte to! Let's go, já jsem ready zas. A! Já potřebuji trefit, ka... Prosím! OK, jdu vyhrát za zombíka. Můžeš mě... Kamu, co to má za damage? Dyně to dr... Mě dal dva hity a byl jsem dead, kurva. Nevadí, jdem vyhrát. Tak aspoň si zahrávají zombíka. Tak ten ho poslal docela do lobby. Myslíte, že ho zabiju? Potřebuji pomoct, zombíci, pomoct! Pojď ho zabít, pojď. Skoč na něho! Hodí, GG. Zajímavý update.